Čemu se to tu tak všecko třese? Čemu se to tak třese? O tohle jsem se nepodepsal! Říkám ti, polož mě ty obřichovky, nebo uvidíš. Kurde, ten borec vypadá úplně jak já. Ne, nevypadáš jako kastrol. Co se to tu robí? To je nějaký trik? Ne, ale tady dělá koule. Au! Hej, proč se nesměješ? Ty Magore, malem se mi vystřelil oko. Však jo, hrajem Piráty, seš na řadě. Už žádné plivání se mi nech. Ti říkám, žádní piráti. Škoda, mohli jsme ti říkat Žižko. Hej, co se děje? Hej, Jabko, hej. Tuž ale já se vůbec tak nejmenuju. Myslím, že mluví se mnou. Jo, už vím, ty si kurde to ovoce, co se stalo se mnou. No, tak sorry. A za co? Že jsme spat na hlavu, nebo že celou cestu brečel jak malý děcko? Říká tlusté hrušce děcko. Já jsem kurde nebrečel. A nejsem žádná tlustá hruška, ale... Tlustá muška. Tlustá muška. To je papája, blbče. Páni, muška je tvůj papa. Ne, ani otec, muška či hruška. No, já ti nevím, kámo, vypadáš jak hruška a mě můžeš věřit. Vyznám se v tom. Ale tuž kurde. Je to kouzelný vajíčko z království rozkoše, jej! Hej, co je tomu malýmu bílýmu? Děsí mě, ty vole. Že? Tuž vypadá, jak by byl z plastu, synek. Nejsem plastický. Co? Kam to... Fantastický. Dejte to pryč, dejte to pryč! Chudák Jabko, měl by vyzrát. Má pravdu, Jabko. Je to marshmallow. Není vůbec ostrý jako... Nož. Přesně tak, ti neublíží. Ježišmarja, tak to je v pytli. Páni, ten mále rozptyl. Bože, kurde, na to se nemůžu dívat. Ne, fakt nemůžu, děcka. Hej, papa, tlustá muško, hej! Kurde, drž už hubu. Fakt, drž už hubu. Muška se snaží hibernovat. Kurde, mlč už, sakra. Sklapni. To je neuvěřitelný, jaký ty jsi kecka. Pecka, jak si přeješ? Au! Dělová koule. Tuž podle tebe je to jako sranda, synku? Jasně, proto se směju. Jo? Fakt? A co říkáš na tuto? Ha? Au, au, au. Čili už to není sranda, co? Dobře, to stačí, kámo. Hele, pomeranči, chci, aby ses omluvil tady ale teď vážně, co jsi sakra za ovoce? Já jsem papája, ty cipe. Hej, muško, hej. Co po mně chceš? Kurde, řekni mi, co po mně chceš? Nůž. Cože?